Milo, a ti děkuji, že jsi dorazil. Taky děkuji. Dneska tu se mnou sedí Milan Bébr, golman Sokolu Kolovraty. Zdravím a děkuji za pozvání. O brankářích se říká, že jsou jiní. Říká se, že jsou jiní, jo. Tak není to poprvé, co to slyším. A tak asi na tom něco bude, když to říká víc lidí. Každopádně si myslím, že to je hlavně tím, že jsme taková samostatná jednotka, trošku oddělený od toho týmu. Vlastně od nějakých těch mladších žáků se na tréninku třeba trenér v životě oddělí na chvíli, řekne, golmani jdou spolu 15-20 minut. Takže já jsem, co jsem zažil, vlastně kluky, s kterými jsem vždycky měl parťáky v týmu, tak jsme měli dobrý vztahy naštěstí. No, tak když se tak oddělíme, tak tam probíráme nějaké věci a je to takový jako jiný, no, možná proto. A zároveň spousta lidí jako tvrdí, že by se do té brány nestoupila, tak já bych zase v životě nedal hlavu do nějakého prudkého centru, nebo v životě bych nesebral jako hlavu z výkopu, takže já si zase myslím, že v tomhle jsou hráči jiný. Jo, tak ono jako vlítnout do toho chumle při rohu, jako a jít si pro balon asi není úplně jako sranda, no. No, tak jsou golmani, který, když mají 2 metry, tak se to sbírá dobře a s mýma 1,78 m je to zase něco jiného, ale jo, tak hele, když hráč hlavičku je v tom rohu, v tom chumlu, tak si myslím, že to je dost podobná situace, že tam je, ten golman má ještě výhodu, že může prostě těma rukama, takže jsem měl asi takhle. Já jsem to chtěl otevřít později, ale ty jsi to teďka sám řekl, že máš vlastně na golmana jenom 178 cm. Proč vlastně třeba v průběhu toho, kdy ty jsi hrál fotbal, jsi asi jako mohl třeba říct, že by byl platnější v poli, možná právě i kvůli tomuhle handicapu, protože ligový golman pod, já nevím, 190 cm, kolik ty myslíš, že je třeba tak jako na golmana do profesionálního fotbalu úplný minimum? Hele, takových těch 5-8 let zpátky mi přišlo hodně moderní právě, že byly ty velký golmani, že fakt jako čím větší, tím lepší. Teď si myslím, že ta doba jde zase trošku k tomu, že nemusí být tak velký, ale hlavně samozřejmě nohy, nějaký založení v podstatě útoku. Ale byly momenty, no, jako teď už ne teda, ale musím říct, že třeba v takovém mladším, starším dorostu ten přelom, když člověk už jako ví, že moc nevyroste, nebo už v podstatě v tomhle věku někdo ani neroste, tak jakož si myslím, že docela jsem vždycky čerpal z toho, že jsem měl hrát dobře nohama, tak jako měl jsem taky myšlenky, co kdyby jsem tenkrát prostě nešel do brány a hrál v poli, ale jako nelituju to zpětně teďko, no, jako věděl jsem, že se na to zeptáš, čekal jsem tu otázku, ale popravdě ani nevím, jak na ní úplně odpovědět, no. Ale jako nelituju toho, samozřejmě říkám, někdy v přelom mladší, starší dorosty myšlenky byly v hlavě, ale prostě rozhodl jsem se takhle. Já jsem totiž tohle to vlastně přesně udělal. Já mám oba rodiče malý, takže u mě to bylo úplně jasný, že jako 170 a budu dlouhá v rodině. A já jsem s chytáním začínal, vlastně když jsem začal s fotbalem, hrozně mě to bavilo. Ale pak už mě prostě přestalo bavit poslouchat, jako vystřelte mu to pod břevno, protože tam nevyskočí. Tak jsem rád začal už jenom hrát. Kdy ty si myslíš, že by byl třeba úplně jako takový ten maximální věk, kdy už by se měl golman věnovat vyloženě golmanství a dokdy je třeba dobrý, aby se zapojoval do hry jako hráč? Hele, já si myslím, že aby se zapojoval do hry jako hráč, klidně do nějakých, dokonce těch starších žáků, protože dneska fakt je dobrý, když ten golman těma nohama umí a to ti strašně pomůže. Mně to třeba strašně pomohlo, já jsem se vždycky cpal jako do hry, do pole v tréninku, když byly nějaký třeba pozíčky, tak jsem to strašně rád hrál s těma klukama a strašně mi to pomohlo. A samozřejmě je důležité, aby už pak od nějakého toho věku 13, klidně 14, už měl nějaký golmanský tréninky, ale občas bych toho kluka klidně v tréninku se nebál zapojit. Nebo i když je příprava, tak prostě mu tam dá 20 minut, jeden chytá, druhý, než aby seděl celou půli, když nemáš třeba 2 jedenáctky, tak ho tam na chvíli strčí, ať si prostě zahraje, ať hraje těma nohama, ať tu hru vidí trošku jinak, takže za mě, já kdybych trénoval, tak já bych určitě ty kluky tam spal jako do těch poziček a do těch věcí. Říkal jsi, že jsi měl vždycky dobrý vztahy s hráčema, ale co vztahy s ostatníma golmanama? Protože třeba zrovna já jsem takový typ, že když jsem seděl na lavičce, vždycky jsem to blbě nes a i jsem byl až takový hajzl, že mě přepadávaly jako myšlenky, že si říkám,
jo, ať se tomu týmu třeba tolik nedaří, abych se na to hřiště jako brzo dostal a příště jsem třeba hrál já víc. A u těch golmanů, kde je vlastně jenom jeden post, kolikrát tři až čtyři vlastně golmani, který na tom postu chtějí být, jak se pak udržou ty vztahy vlastně s těma klukama? Jo, tak je to něco jiného, protože těch hráčů je 10 a ty, když jsi prostě na střídačce, tak můžeš v podstatě, můžeš jít třeba na kraj zálohy, můžeš jít do útoku, můžeš jít do prostředka, ten golman prostě bude jenom do brány, že jo. A tak já jsem vždycky dobrý vztahy s těma klukama, nepamatuju si, že bych s někým nějak, jsme jako soupeřili mimo to hřiště, na hřišti jasně, tak nějaká zdravá konkurence je důležitá. Ale nespomenu si na jedinýho kluka, s kterým bychom byli za zlé. A v podstatě mě se stalo za celou dobu asi jednou, že jsem nechytal pravidelně, jinak jsme se většinou, buď jsem chytal, nebo jsme se točili, že to bylo prostě rozdaný karty. No a když jsem prostě nechytal, tak tenkrát to bylo jako zasluženě, prostě ten druhý byl lepší. Takže jsem to respektoval a motivovalo mě to prostě maka dál, aby to tak dál nebylo, no. V profesionálních týmech jsou golmanský tréninky, vlastně je tam vždycky minimálně jeden trenér golmanů a ten program mají nějak daný. Ale jak tohle to funguje v těch neprofesionálních soutěžích? Ty jsi prošel třetí ligou divizí, teďka jsi v přeboru, musíte se o sebe jako golmani hodně starat sami? Hele, co jsem zažil, tak všude, kromě Benešova, kde jsem byl půl roku v chlapech, strávil jsem tam hodně v mládeži, tak jsme se o sebe starali sami. Vesměs jsme vždycky šli bokem a udělali jsme tam něco sami, ale vždycky jsem měl prostě parťáka, s kterým to bylo fajn, že jsme si prostě řekli, co si dáme, nějak jsme se rozcvičili a nebylo to, že bychom tam nějak prokecali. V Benešově, když jsem byl, tak tam dělal vlastně pan Beran golmanský tréninky, to bylo super, to bylo samozřejmě, když k tomu máš trenéra, který vlastně on chytal ligu, tak který ti ještě zároveň ti to dobře kopne, zároveň ti poradí. A ještě ti nachystá hřiště, a ještě bývalý golman, takže vápínko, paráda. Takže to je samozřejmě velká výhoda, ale prostě chápu, že třeba tady teďka v přeboru na to prostě nejsou lidi a chodíme prostě sami, no, děláme to sami, ale za mě, když máš dobrýho kolegu, tak si prostě vyhovíte a uděláte si to, jak potřebujete. Zase i výhoda ještě jedna toho, když si to jako děláš sám, tak si prostě dáš to potřebuješ. Víš, že prostě teď si chceš dát pár centrů, že se na to cítíš. Když pak máš toho trenéra golmanu, záleží, jakou si máš komunikaci, jestli to je tak, že si řeknete, co, jak to cítíš ty, nebo jestli prostě řekne, on bude tohle a bude tohle. Záleží. Vím, že se často v týmech bojuje s tím, že potřebuješ mít nějakou dvojku, ale málo kdo jako v neprofesionálním fotbale, který děláš jako vyloženě pro radost, je ochotný tu dvojku dělat. Je to tak, no. Tak hraješ to neprofesionálně, hraješ to vlastně ve svém volném čase, hraješ to, protože to máš rád a chceš to hrát, takže nechceš sedět na lavice a koukat, jak hrajou kluci a z lavičky. Když jsi profík a máš za to, živí tě to, tak samozřejmě je to něco jiného. A proto já jsem třeba zastánce toho, že klidně nižší soutěž, ale prostě hrát. No. Já si jako nedokážu představit, že bych rok, dva seděl a jezdil s klukama po zápasech buchvíkama až daleko a koukal na to. Takže já třeba mám pohled takový, že radši nižší soutěž, ale hrát pravidelně než vyšší a dostat se tam jednou za čas. Jak dlouho jsi v Kolovratech? Ale přišel jsem přesně, když začal covid, vlastně odehrál jsem první kolo na Moťasu, jsme tam prohráli a pak to hned stopli. Takže to byl nějaký rok 2021, myslím. Bylo to, začínalo jaro, první kolo, to jsme vlastně odehráli, pak to stopli a pak se začal zase podzim a ten vlastně stopli někdy pak 8. kolo, takže já jsem vlastně loňskou sezonu dohrál celou, byla to vlastně moje jakoby třetí sezona v Kolovratech, ale první dohraná celá. Proč jsi se rozhodl jít do Prahy? Hele, bylo to právě z toho důvodu, co se ptal, protože já jsem byl v Benátkách nad Jizerou, v divizi C-čkový, bylo to tam teda musím říct super, fakt kvalitní mančaft, C-čková divize, musím říct jako hodně nadstandardní, oproti A-čkový a B-čkový, kterou jsem taky hrál, ta C-čková, musím říct, že těch prvních 5-6 týmů je úrovní třetí ligy, fakt kvalita. A byl jsem tam, asi lidi hodně budou znát ze Strakou, který byl ze Záp, hodně lidí ho bude znát určitě ze Záp.
skvělý golman, zkušený, 40, asi dva mu tenkrát bylo, vypadá sice, když mu je 25. A my jsme se točili po dvou zápasech, což jako pro mě, já byl oproti němu vlastně mladý, mladý cucák, on starý frér, zkušený, výborný, takže to bylo super. Ale přesně to, no, že jsem jel se tam do Letohradu, cesta tam zpátky dohromady 6,5 hodiny, ty jsi tam 90 minut koukal z lavičky a jo, pak zase další týden to bylo v obráceně, ale další věc, trénoval se 4x v týdnu, vyjížděli jsme ve 3 hodiny, jsme měli sraz na proseku, už to pro mě bylo strašně těžké jako skloubit se školou, s nějakou brigádou a tohle všechno, takže začal jsem se rozhodovat, že bych chtěl jít do Prahy a shodou náhod se vlastně ozvali Kolovraty, takže to bylo úplně paráda, že si to sedlo. Zrovna ten Straka se o sebe extrémně stará. Hodně času s tím stráví před tréninkem, po tréninku. Jakou máš ty nějakou svoji rutinu? Hele, taky to dělám. Chodím na tréninky pravidelně, trénujem 18.30, 17.30, se snažím být v kabině a prostě na ten trénink se připravit, nějak se rozvalcovat, nějak se prostě to tělo nastavit na ten trénink a dostat se jako do pohody nějak. A protože chtěl jsem, v koroně jsem se rozhodl, že to budu dělat doma tohle, ale pak jsem zjistil, že doma se k tomu prostě nedokopu, že abych si vzal ten válec a nějak jsem válcoval. A tak když prostě přijedu do té kabiny, nikdo tam není tu hodinu před, pustím si tam k tomu právě nějaký podcast a válcuju se tam a věnuju to sobě ten čas. Ty máš magisterský titul z VTVS, takže máš i vzdělání vlastně v tomhle směru. Čemu ty ses tam přesně věnoval? Ale studoval jsem vlastně trenérství s specializací fotbal. Vlastně u tebe byl tady Jindra Vampola, takže jsme spolužáci. Takže úplně to samý v podstatě, no. Takže trenérství fotbal vlastně na základě, který jsme potom měli i tu, vlastně jsme mohli jít ke zkoušce na licenci. Co ses třeba v té škole dozvěděl, co jsi pak přenes do fotbalu? Jako ty osobně? Spoustu věcí. Jako musím říct, že to trenérství tam, ten fotbal byl skvělý. V podstatě úplně si dostal jiný pohled na ten fotbal. Učili nás tam lidi, jako je třeba Jarda Teplan, který vlastně ještě trénuje mládeže na tempu, a když se pojáš dneska na tempo, na tu mládež, tak to je prostě paráda, že to je klub, který skvěle funguje, který prostě produkuje skvělý hráče, mladý. A s takovýhlema lidma, nebo s panem Kokštejnem, si tam měl možnost se učit, takže to bylo super. Za mě doporučuji všem, kdo se třeba rozhodujou a chtěli by i třeba trénovat fotbal, tak tohle ta cesta si myslím, že je rádně nejlepší. Nemáš teďka tendenci trošku do toho trenéru kecat? Nemám ani tak, nebo mám, ale spíš ve své hlavě, nahlas, jakoby nejsem takový, že bych jako šel a řek nahlas. I když musím říct, že teďka třeba minulý týden nějak jako jsme tam řešil trenér v kabině jako rozestavení, tak jsem si tak jako v hlavě říkal, že bych to udělal jinak. Ale jako nahlas vůbec, to ne. Jaký jsou tvoje fotbalové plány do budoucna? Jak dlouho budeš v Kolovratech ještě? No, moje fotbalové plány. Já si myslím, že dlouho. Mě ten přebor fakt vyhovuje, protože vesměs zápasy máš nejdál půl hodiny cesty. Já jsem z Říčan, takže vlastně vedle Kolovrat kousek. A nejdál to mám asi Kopanina z Ličín a v sobotu, když tam jedeš, tak je prázdná Praha, jsi tam prostě do půl hodiny, to je paráda. Takže to mi strašně vyhovuje, zároveň si myslím, že ta kvalita toho pražského fotbalu šla jako extrémně nahoru. Že... Takže mi to jako nějak ani teďka momentálně asi si musím být neláká jako něco jiného, nějaká změna, no je to super, takhle. Když se nám bude dařit, doufám, že se nám bude dařit, tak... Není proč. A kdyby se vám dařilo hodně a podařilo by se vám výhledově nějak postup, šli byste do toho? Nebo byste chtěli zůstat v Praze? No, tak to není otázka na mě. To je otázka asi spíš na vedení. Já osobně bych asi jako to šel zkusit. Prostě za mě, když mančat vyhraje soutěž, tak by měl jít o to patrovejš. Asi když ji vyhraje, tak tam prostě nepatří. Takže samozřejmě teď je otázka, něco jiného je cestovat po Praze, co se týče nějakých financí klubu a potom v divizi jezdit někam do jižních Čech nebo někam nahoru na sever. Takže to je otázka asi na někoho jiného, ale jako kdyby se zeptali nás, tak já bych zvedl ruku, že bych jako chtěl jít. Já jsem našel na netu, když jsem si
šťoural informace o tobě, jakou špínu na tebe vyhrabu. Vyskočila tam na mě tvoje diplomka. Ty jsi použil svůj tým trošku jako pokusní králíky, je to tak? Je to tak, je to tak. Vyprávíš nám o tom, jak to vlastně, na co se zaměřovala ta práce a jak to probíhalo a jaký jsi měl vlastně s tím výsledky? Jo, hele, diplomka byla, bylo to vlastně stimulace silových schopností ve fotbale. Vybral jsem si tohle téma z toho důvodu, že tak nějak ohledně těch silových schopností jsem se jako o to zajímal. Sám jsem ji jako hodně cvičil dřív. A v podstatě potřeboval jsem nějaký manšaft k tomu, nějaký neprofesionální, nějaký mateřský. No a ideální volba samozřejmě dělat to na klukách z kabiny, protože i ta domluva, ty potřebuješ prostě ty lidi nějak otestovat a líp se ti komunikuje s lidmi, s kterými se vídáš v podstatě denně v kabině, než potom honit někoho, kde půlku týmu neznáš. Takže to bylo takhle zároveň domluva s trenérem super, protože prostě řekl jsem mu nějaký tři datumy, kde bych potřeboval nějaký testování, zase domluvit to pak s někým cizím by bylo asi jiný. Takže jsme se domluvili, vlastně otestoval jsem to vstupní testování kluky, pak jsme jeli nějaký intervenční silový program, jak na hřišti, tak v posilovně. No a potom vlastně z toho bylo průběžné testování a závěrečný, kde se mělo prokázat nějaké zlepšení odrazové síly u těch kluků a dopadlo to jako dobře. Zlepšilo se, takže diplomka proběhla v pořádku, obhájil jsem a takže bylo fajn. Klukům jsem dal občerstvení do kabiny, všichni byli spokojení. A... Takže ten test bylo vyloženě nějaký skákání, neposlal se jako dva kiláky třeba běhat? A... Byla to vyloženě síla odrazová, takže byly to odrazy jak vertikální, tak horizontální. Odrazy z jedné nohy, z pravý i z levý. Myslím, že tyhle čtyři testy tam byly. Tím, že máš vlastně UEFA licenci a i vlastně spoustu jako znalostí z tohle oboru, dostáváš teda v týmu prostor, co se týče týhletý nějaký fyzický a kondiční přípravy? Nedostávám, náš trenér má taky a licenci, takže má trošku víc trenérských zkušeností oproti mě, takže to si všechno dělá sám a nepotřebuje mě k tomu. Dobře. No a se bych přešel k tomu triatlonu. Proč? A jak je to náročný? A kdy jsi jako proboval vlastně našel čas ještě to tam někam vmáčknout? Ale proč? Ještě se teda trošku pochlup, co si jako zvládnu vlastně. No, chodím teďka vlastně poloviční distance Ironmana, nebo je to vlastně 1,9 km plavání, 90 km na kole a půl maraton, takže 21,1 běh. Ale dostal jsem se k tomu, začal jsem jezdit na kole hodně, tak 4 roky zpátky, fakt jako hodně. Něco jsem najezdil, nějak jsem se v tom docela zlepšil. No a uměl jsem plavat ze školy, tak nějak jako lepší průměr si myslím. No a už k tomu chyběl jenom ten běh, no, takže jsem vlastně kamarád mě zlákal, že půjdem na závod, tak jsme šli na jeden závod, tam mě to jako strašně chytlo, celkově ta atmosféra a ty lidi kolem. No a tím to tak nějak začalo, takže jsme začali trénovat, začali jsme honit objemy, tréninkové dávky a položili jsme se do toho, no. Ale všechno to začalo vlastně na kole, když jsme jezdili na kole. A spousta lidí právě by ten triatlon chtěla jako začít, ale prostě neumějí plavat a my jsme měli výhodu, že jsme prostě z té školy nás na fakultě jako naučili plavat, tak velká výhoda tohle byla. Ty máš za sebou teda jeden závod zatím? Mám jich za sebou víc, ale tuhletu vzdálenost mám jednu. Loni jsem šel vlastně poprvý, letos mám v plánu... Kolik to je, promiň, že tě přerušuju, kolik to je vlastně kiláků? Je to 1,9 plavání, 90 kolo a 21,1 běh, půl maraton. Je to vlastně poloviční vzdálenost Ironmana, letos mám v plánu jít tři tyhlety a... Vidíme, co bude další roky, ale příští rok, já si teda dávám cíle jenom vždycky na jeden rok, ale příští rok asi půjdu celý, no, takže vlastně ještě krát jedna, nebo krát dva teda tyhle vzájemnosti. Takže takhle, když to vemu teďkon, tak vím, že to dobře odplavu, vím, že dobře odjedu kolo i toho celého, ty další vzájemnosti, ale nemám prostě naběháno ještě, abych šel maratonský běh po 180 km kole, takže... Takže potřebuji v podstatě jenom naběhat, ale to s tím fotbalem skloubit je strašně, ten běh je strašně těžký. No. A když máš takhle trénink navíc, tak když běháte v kolovratech, tak přeběháš kluky jako golman?
Já neběhám. Máš tu trenér dělá tu, jak se ptal na tu jeho fyzickou přípravu, jak je dělá dobře, že nemusím běhat a ten golmani neběháme. Takže, hele kluky, předběhám, on ten běh je trošku jiný. Vlastně kluci běhají nějaký jako intervalovky třeba, nebo nějaký sprinty, nebo to jsou nějaký nějaký jako přeběhy hřiště, ale v podstatě ten trénink na toho, na ten triatlon je úplně jiný, tam běžíš prostě souvisle půlmaraton, takže to jsou trošku jiný běhy, takže si myslím, že kdybychom se šli jako proběhnout někam do lesa na 10-15 kiláků, tak si věřím, že bych asi jako kluky předběh, ale když pak bychom měli jako běhat přes hřiště, tak to asi, nebo asi určitě tam bych je nepředběh. Jak se udržíš při životě? Protože já třeba na sobě vím, že v nějakých 12 až řekněme do 21 jsem trénoval fakt hodně, ale regenerace asi jako úplně nula. Jak ty tohle máš, že se dáš jako dokupy, abys o tom víkendu byl schopný výbráně být ready? Hele, je to těžký. V podstatě trénu dvoufázové, některý dny i třífázové, když je čas, když čas dá. No a i vlastně z toho důvodu, jsem to nechtěl říkat, když se stal předtím, tak chodím hodinu předem na trénink se rozvalcovat, protože kolikrát tam fakt přijdu a nohy mi přijde, když mám závaží na nohou a musím prostě se rozvalcovat, dát se nějak do pořádku, aby... Je to těžký, no, když prostě třeba ráno před prací plavat, až tam 2,5-3 kiláky na bazéně, kolem 6. hodiny ráno, pak jdeš do práce, přijdeš z práce, sedneš na 2,5 hodiny na kolo, dáš prostě, já nevím, 70-80, nějaký svěžnější kolo a jdeš na trénink na třetí fázi a už ty nohy jsou jako unavený, nebo celkově už jsi unavený. Takže jsou i takový dny, nebo pak jeden, kdy prostě máš delší kolo, když 120-130 na kole, když třeba mám volno, když nejdu do práce a odpoledne na trénink, takže i proto chodím hodinu předem a snažím se tam nějak zprovoznit. A regenerace, no, dělám to tak, že den před zápasem, nedělám nic, to mám fakt jenom ten fotbalový trénink před zápasem, který bývá volnější, takže to je třeba dneska, zítra hrajeme, takže dneska v podstatě mám jenom fotbal odpoledne, no a jinak prostě se snažím vždycky nějak dát dokupy, no. A už teda to tělo je takový navyklý, že jako mi rychle regeneruju, že docela to zvládám, ale je pravda, že někdy na ten trénink jdu a jako jsem unavený, no, je to takový bolavý. Když bys měl dát nějaký další tipy, zmínil jsi jako válec, tak to třeba je jako jeden tip a nevím, chodíš jako do sauny nebo vyběhávat na tom kole třeba jako nějaký... Hele, mám odzkoušenou, že ta aktivní regenerace je pro mě nejlepší, jako takový to úplně si třeba lehnu na co jde na válece, to mi vůbec nepomůže, takže jezdím se vyjezdit na kole, mám doma trenažer, na kterém i vlastně teďka jezdím v zimě trénu, takže fakt úplně na volno jezdím, sednu na to třeba na půl hoďky a prostě to na volno šlapu, to mi uvolní, používám takový ty lymfomasážní ty kalhoty, ty mi dost pomáhají, saunu taky občas zapojím, ale nejsem úplně saunový typ, takže to je fakt jako málo kdy. No a hodně mi teda pomáhají, že se tak rozválcuju a nebo dělám teda, že si normálně hodím nohy nahoru v vozeď třeba a prostě čtvrhoďky si nechám nohy nahoře a oni mě hezky odlehčej a takže takovýhle ty, no, takže je to těžký. Co stojí takový kalhoty? Hele, kalhoty si kupovala ségra, já jsem si je půjčil a od té doby po mě nechtěla, takže nevím, kolik stály, ale nejsou moje, no. Já jsem si všiml, když jsi přicházel, že máš na sobě barefootové boty. Tohle je věc, kterou mi třeba doporučoval asi kamarád, který se mě snaží jako zdravotně teďka taky nějak dávat dokupy. Jak ty jsi došel k tomuhle rozhodnutí? Hele, v podstatě, když jsem dělal ve fitku, tak jsem se o tyhle věci hodně jako zajímal. A já mám ty nohy celkem tak nějak jako zničený, nebo všichni určitě máme skopaček, to není úplně ideální bota, zároveň když někdo má celý den zavřenou nohu v nějakých teniskách klasických, tak ta noha ti nepracuje tak, jak by měla. Máš tam prostě ty prsty sevřený u sebe, takže taky mi to na doporučení jsem si zkusil. A musím říct, že teda teď nejde nám dopustit, no už jako, když si teďka vlezu do normální boty, tak jsem z toho nervózní, jak cítím, jak tam ta noha je taková sevřená, takže doporučuji. A jak je to dlouho, co na to přišel? Myslím, že tak kolik to bude, 2-2,5 roku, co mám. A
A pozoruješ teda na sobě nějaký změny? Ať nevím, lidi jako říkají, že se ti dostáhnou vlastně ty prsty zpátky. Roztáhnou se ti prsty, začneš to chodidlo víc jakoby vnímat ten došlap na tu zem, to znamená, že jako víc se spojíš s tou zemí a cítím největší rozdíl, kde asi cítím, když si jdu jako zacvičit, tak fakt jako, že když cvičím, když třeba mrtvej tah nebo nějaký, když jdu dřepovat, tak jako prostě cítím tu nohu, že je stabilní, že pěkně si umím jakoby najít tu pozici a v tomhle hlavně, ale jako jinak bych to nějak jako cítil, to zase ne. A zajímá mě ještě ten přechod pak do kopačky, protože přece jenom jako to je fakt úzká bota a jestli netrpíš při tom zápase teďka? Ale netrpím, jak je to takový, oblečeš se do toho, obuješ se do té kopačky, tak v tu chvíli jako jo, ta noha se ti tam sevře, zmáčkne, ale pak jdeš na to hřiště a jsi hlavou, nebo i když jdeš na trénink, tak jsi hlavou jako jinde, že? Takže to si nějak ani neuvědomuješ, ale spíš ten obrácený efekt, když tu kopačku sundáš, tak to je. Když tu kopačku sundáš a dáš si pak tu nohu do té barefootové boty, tak to je úleva. Tenhle to obrácený je spíš jako... Pocítíš. Jo, a technicky tě to nějak nerozhodilo třeba. Technicky mě to určitě nerozhodilo. Jo, tak se smějíš, ale já jsem třeba taky uchyl, asi musím jako ostříhat nechty, aby to bylo jako, abych měl jako oka v té kopačce a tak, tak si říkám, že když bychom jako roztáhli prsty, tak si nějak nedokážu představit, že bych pak jako zpátky vlez do kopačky a úplně ne, s tím oka. Zítra na zápasy zkusím ostříhat nechty, jestli to bude něco lepší. Jo, dobře, tak děkuju. No. Ty jsou teda vlastně nějaký většinou dražší ty boty, co takový? Jsou, ale teda zatím, co jsem si kupoval, tak jako drželi mě. Musím říct, že vydržej, ale vidím, no, jako zatím mám dvoje nebo troje mám a jako všechny drží zatím. Takže. A ty tvoje vlastně je docela jako pěkně, no? Jo, večerové je hodně těžký jako najít něco. Je, mě se taky moc nelíbily, ale zrovna jsem sehnal takový jako hezký, že jsou i kožený, takže dobrý. Mluvíš tady o fotbalu a vlastně o tom Ironmanovi a třífázový tréninky a tak. Kam chodíš do práce, že to všechno jde nějak dokupy? No, do práce chodím, nemám sponzora. Hele, jsem profesionální voják, takže jsem vlastně zaměstnaný pod armádou České republiky. Dělám na agentuře logistiky ve Staré Boleslavi. No, takže takhle. A co se týče toho, jak se ptal těch tréninků, tak pracuji na služby. Takže mi to vychází, že jdu do práce, mám 26 a zhruba pak 4 dny volna to vychází. Takže právě je to i super s tím trénováním, že se mi sejdou dny, kdy prostě máš celý den jako pro sebe a můžeš trénovat. Vyhovějí ti, co se týče jako fotbalu, aby se ti to nekrylo se zápasama? Jakoby ta armáda úplně ti nevyhoví v tomhle, ale domluvíš si s klukama, s kterýma se na těch službách točíš, že si to prostě přeházíš, takže když mi to vyjde na zápas na sobotu třeba, tak prostě poprosím kluka, co jde v pátek, že se prohodíme, že já půjdu v pátek, on půjde v sobotu a domluvíme se takhle, není problém. Tu tvoji funkci už vlastně si ani nedokážu zpětně říct, jak jsi to nazval, ale popíšeš to, co vlastně děláš? Píšu, jsem vlastně na rotě zabezpečení, na středisku zabezpečení, znamená to, že se staráme o bezpečnost lidí a majetku vlastně celý té kasárny, těch všech vojáků a toho celého zařízení, toho objektu, takže vlastně proto jsme tam nepřetržitá služba. A vlastně náplň té práce je, že řešíš, my jsme vlastně, máme pod sebou podřízený úsek ještě a cokoliv se kde stane, tak to jakoby řešíme, takže víc asi už taky říct úplně nemůžu, ale jako není to, že bychom tam jako chodili se vyspat úplně, ale... No to jsem se chtěl zeptat, jako, že jo, nemám pocit, že by nám hrozilo nějaký nebezpečí, tak je to vlastně jako potřeba? Hrozí nebezpečí, ono jako... Teďka tady nic není, ale že podíváš se o kousek vedle, tak ta situace může být jako ze dne na den jiná. Ale tyhle ty vlastně objekty všechny vojenský, tak mají tyhle ty pozice, kde jsou prostě hlídaný. Musí to být hlídaný. A máme tam třeba muniční sklad a to jsou prostě věci, které jsou jako hodně střežený, na který se dává bacha. V podstatě, když se něco stane, což vlastně teď se můžeš pojít na Ukrajině, tak se na ty muniční sklady jako útočí. Že? Vlastně, takže z toho důvodu jsou ty objekty hodně jako střežený. Když by na nás koukal někdo, kdo by do armády chtěl, jak náročný je se tam dostat? Chápu, že pro tebe to asi jako sportovně byla brnkačka, ale
pro běžného člověka to třeba může být náročný. Popíšeš nějak ten proces jako přijímací? Popíšu. Musíš projít přes fyzické testy. Ty jsou pro člověka, který sportuje, tak si myslím, že jsou jako v pohodě. A to nemyslím, že to musí být nějaký profesionální sportovec, když je to prostě člověk, který se hejbe, tak si myslím, že to zvládne v pohodě. Vlastně tam máš běh, 12-minutový Cooper. Nevím přesně, jaký jsou ty limity, aby ses jako dostal na tu trojku, ale vím, že na jedničku musí zaběhnout 3 km za těch 12 minut. Pak tam jsou kliky za půl minuty, na jedničku je 32 kliků. Sedlehy za minutu je 52 sedlehů. A jsou tam schyby a těch je 12 na jedničku. Jo, ale jsou to všechno limity na jedničku, takže na trojku to bude o něco nižší, aby se dostal. A nemyslím si, že to jsou úplně těžké limity na tu trojku. Ale samozřejmě pro člověka, co nesportuje nebo k tomu sportu nemá nějaký kladný vztah, tak to může být náročnější, ale určitě se to dá natrénovat. Potom musíš projít přes psychotesty. Na ty se úplně jako nedá nějak extra připravit, ale nemyslím si, že byly těžký, co tak jako jsem měl možnost vidět, tak hodně lidí, velká většina to udělá. A pak přes zdravotní. A tam samozřejmě to neovlivníš, když ti prostě něco najdou, tak ti to najdou a s tím jako nic neuděláš. No. Já třeba jsem po operaci menisku kolene a i jako na to blbě koukali. No. Takže někdo, kdo má třeba jako vazy v koleni, tak už je to trošku problém. Ale když ti najdou něco, s čím nemáš jako šanci nic udělat, tak bohužel. Ale jako nemyslím si, že je nějak extra těžký se dostat. Spíš pak je těžký projít tím základním výcvikem, kterým chceš absolvovat, aby si mohl jakoby nastoupit na útvar, a to bych řekl, že je ta nejtěžší věc. Jak dlouho to trvá? Hele, trvalo to dřív 3 měsíce, s tím, že to bylo pondělí až čtvrtek. A čtvrtek večer si mohl odjet domů a vrátit se v neděli večer, ale teďka, co začal covid, tak to změnili na 6 týdnů v kuse, že se nevracíš domů. Takže já jsem to zažil těch 6 týdnů v kuse a už to taky zůstalo, že se jim to nějak zalíbilo, takže to už takhle bude asi furt. No a je to náročný, no, tak 6 týdnů odjedeš vlastně úplně od rodiny, od všech, od kamarádů. Seš tam jako pod takovým neustálým tlakem. Seš v prostředí, který neznáš, docela jako náročný, hlavně jako na psychiku. A zase pro člověka, co třeba úplně nesportuje, tak věřím, že i jako fyzicky, no, že se to tam sčítá. Není to úplně sranda to projít ten výcvik, ale je to jako hodně mi to i otevřelo oči, hodně mi to jako pomohlo i v životě, musím říct, že třeba zpětně, nebo se mě už jako lidi, už se mě nějaký lidi ptali, jako když byla, že dřív základňáci povinná vojna, tak jako to mi přijde blbost, ale třeba těhle 6 týdnů si myslím, že kdyby si zažil každý, že by to jako té společnosti prospělo. Nebo každý, kluci samozřejmě, že jo. No, takže skládáš si teďka doma postel, máš doma jako uklizeno, srovnalo tě to jako v tomhle směru? Ale v tomhle směru museli jsme to tam teď dělat. Asi se to trošku zlepšilo, ale není to sport, jak by to asi, jak to dělám v práci si to skládám líp. Ale jo, asi trošku to jako člověka posune v těchto věcech. A konkrétně třeba u tebe, když bys jako fakt měl vypíchnout něco, co se jako pro tebe změnilo před a po tom výcviku? Hele, naučí tě to nějaký respekt vůči druhým, naučí tě to respektovat autority. A co si myslím, tak hrozně tě to naučí nějakou spolupráci v kolektivu. Ty seš tam prostě rozdělený do 30, takže tam má 30 lidí po četách a vesměs musíte fungovat jako jeden člověk. Jakmile jeden z těch 30 tam nějak blbě vyčnívá, ať už nahoru nebo dolů, tak je to špatně. Takže tě to naučí pracovat i s lidma, s kterýma si jako nerozumíš lidsky, ale prostě musíš tam s nima 6 týdnů. Takže tohleto. A to si myslím, že by hodně prospělo jako hodně lidem tohleto si zkusit. Ale s magisterským titulem z FTVS jsi měl podle mě jako spoustu možností, kam se vydat. Jak tě napadlo zrovna tohle? No, mě už to napadlo, vlastně když jsem dodělával bakaláře nějak, tak mě to napadlo. A akorát jsem pak nějak chtěl přejít i na vojenský obor, ale už to nešlo. Takže jsem vlastně dojel ten civilní a už jsem mi pak jenom čekal na ten výcvik, no. A napadlo mě to, člověče, asi mě to napadlo, kamarád mě do toho, tak jako on tam vlastně jako je v armádě, pohybuje se mezi těma lidma, líbilo se mi to a chtěl jsem vlastně, když jsem viděl jako ty výcviky, jak jezdí a co to obnáší a vlastně takový zajímavý věci, zároveň jsem si nedokázal představit někde sedět třeba jako u počítače, to bych prostě to vím, že jich nezvlád.
A pak jsem mohl třeba učit tělocvik, no, takže jsem si tak jako říkal, co by mě asi bavilo nejvíc a tohle to tak jako vyhrálo, že to je takový jako akční. Dokážeš si představit, že by nastala situace, kdybys do té akce, od té tvrdé akce jako musel jít? No, ptá se mě na to hodně lidí a hele, každý voják, když nastupuje nebo když vlastně absolvuje ten výcvik, tak musí složit přísahu a vlastně když složíš přísahu, tak prostě musíš, no. Mně je jasný, že musíš, ale... Ale hele, jako jo, tak prostě jsi za to placený, je to prostě tvoje práce, je to stejný jako když dostane někdo zaplaceno za to, že udělá kuchyň, tak já dostanu zaplaceno za to, že prostě jdeš bránit svoji vlast, no, takže jo. Nic, tak jako... Jo. Dobře. Jo, hustý, já nějak si tě jako nedokážu představit prostě. To, zeleným. Je to ostrý, no. Jakože. Prostě dostat ten kulomet a jdeš. Jakože. No nejhorší bylo si voholit hlavu, no, na ten výcvik. To bylo asi, kdyby se stalo, co bylo nejhorší, tak to jsem jako skoro brečel, no. Nebo možná i nějaká slza ukápala, když mě tam na 2 mm holili strojkem. Chtěl bych s tebou otevřít věc, kterou tady s lidma většinou neřeším. Ale tak nějak mě to napadlo už jenom kvůli tomu, že říkáš prostě jako práce, třífázový tréninky, fotbal. Co osobní život? Kde se tam jako najde čas na to? No, musíš mít kolem sebe lidi, kteří jsou jako chápaví, kteří zároveň za tebou jakoby stojí, ale musíš furt tam hledat nějaký kompromis, no, musíš jim to i vracet, takže... Stane se mi právě, že jedu třeba, máme trénink nějaký další kolo, třeba 150 km, tak strávíš na tom nějaký čas a je to něco za něco, takže pak prostě přijdu z toho kola a nejradši by si šel jako dát vaničku a natáhnout se do postele, ale jdeš prostě na 2 hodiny na procházku a musíš prostě něco za něco, no, nemůžeš úplně jako koukat na sebe. Ale samozřejmě mám kolem sebe lidi, kteří to jako chápou a kteří mě podporují, takže to je velký bonus, protože mám spoustu lidí kolem sebe, kteří s tímhle bojují, že to mají doma jako těžký, že mají doma peklo. Hádej se a já teda musím zaklepat, že u mě dobrý. Tak ať to vydrží. A děkuju. U toho Ironmana je potřeba mít jako nějaký tým, nebo prostě si vlastně, jak to uděláš, že potřebuješ někde mít nachystaný kolo a tak kolik lidí je třeba potřeba na tohle? Jo, hele, jakoby úplně tým není potřeba, ale je to velká výhoda, když tam prostě někoho máš. Už jenom v tom tréninku trénovat jako sám, je to za prvý otravný, za druhý nemáš úplně takovou, nebo nedokážeš si to kousnout třeba kolikrát, než když se s někým začneš nahánět, tak samozřejmě je to něco jiného. Ale i kolikrát mám prostě den, kdy jdu rád na to kolo sám, kdy prostě si dám nějaký další kolo, v klidu sám, vyčistím si hlavu toho. Ale hlavně, když jdeš na ten závod, tak je super, když tam s tebou někdo je, když ti prostě pomůže, ono v oblíce do toho neoprénu, prostě sám se, nezapneš si ho sám, takže už jenom na takovou blbost, když si tam někdo podrží to kolo, pomůže ti s věcma nějakýma, je to strašná pomoc, jako když tam s tebou někdo je. Dá se to i sám, ale když tam s tebou někdo je, tak je to, i zároveň, když tam pak kolem mě jezdíš na tom kole, tak je fajn, že jako tam někdo pokřikne a příjemný. Je pro tebe šance se v tomhle tom nějak realizovat i profesionálně? Profesionálně úplně určitě ne. V podstatě v Čechách není žádný triatlonista, nebo takhle, je třeba Petr Vabroušek, ale on jako úplně je profesionální, ale on si v podstatě jako nevydělává tím, že by objížděl závody a získával tam prize money za to, že to vyhraje, ale spíš už má takový jméno, má svoje neopreny, zároveň trénuje ten triatlon, takže má pod sebou lidi, takže jako živí se tím, ale ne úplně tím, že by objížděl jenom závody. Ale mám takový jako cíle nějaký svoje, chtěl bych se kvalifikovat někdy na mistrovství světa amatérů, no, to je můj takový jako cíl. Myslím si, že úplně nereálný není, ale samozřejmě je potřeba tomu ještě jako něco obětovat. Jo. Můžeš si tady zkusit vyprosit nějaký sponzorist. No, v tom triatlonu úplně moc si myslím nejsou. A zároveň je to teda jako takovej sport drahej, no, musím říct. Jako nezdá se to, ale kolo není úplně levný, furt ho musíš nějak do něj něco dávat a bazény, furt chodíš na bazény, to něco stojí. Není to úplně startovní, nejsou levný. Není to úplně... Kolik stojí takový kolo?
No, stojí dost. Hele, když na ten závod jdeš, jsou tam frajeři, co mají kola za 500 000 třeba, jo? To samozřejmě není můj případ, ale mám kolo... částku úplně ti asi... Říkaj, ale by ti ho neukradli, ano, to právě se bojím, ale jako nebylo levný, koupil by si za to nějaký auto, ne úplně jako samozřejmě nějaký hezký, ale koupil by si za to auto určitě. Takže... A jsou tam samozřejmě kluci, co mají kola úplně jak z jiného světa. No, mě vždycky zajímalo, jak velký to dělá rozdíl. Že já jezdím na kole, co jsem si koupil prostě jako za 4 000 použitý po Praze, že jo, samozřejmě jsem s tím jako úplně spokojený, ale jak velký rozdíl je, když pak sedneš na kolo za 150. Na tohle se mě ptalo už taky několik lidí. Vždycky se tě na to zeptá přesně někdo, kdo s tím kolem má nějakou zkušenost. Ale je to úplně stejný rozdíl, vždycky to říkám, jako když budeš mít nejnovějšího bavoráka a když půjdeš ve starém žigolíku. Z bodu A do bodu B tě to doveze, ale jak rychle a v jakém komfortu, to je ten rozdíl přesně na kole. Takže když máš kvalitní kolo, tak seš úplně v jiném komfortu, sedí se ti na tom jinak, jede to jinak. Ale i když budeš mít kolo za 2000, tak prostě z bodu A do bodu B za nějakou dobu a asi, s nějakým komfortem dojedeš taky. A zpátky ještě k tomu volnému času. Když bys třeba v sobotu odehrál zápas, teď máš volný víkend, co je pro tebe úplně jako nejlíp strávený čas? No tak nejlíp strávený čas je samozřejmě s těma nejbližšíma, takže s rodinou, s kamarádama, ale v podstatě já to mám nastavený tak, že přesně odehraju zápas a pak mám nějaký trénink, buď mám nějaký běh nebo nějaký kolo. A pak večer to strávíme jako s rodinou, s přítelkyní a zase přesně ten čas, co jsem jakoby strávil bez ní, taky obětu, pak tu sobotu, ten večer. Něco podnikneme, se projdeme na večeři, něco takového. A pak neděle vlastně to samé, no, nějaký trénink dva. A zase pak se snažím jí to vynahradit, že něco vymyslíme třeba na odpoledne. Takže nějaký kompromis vždycky udělat. Není tam nějaký další koníček, jako fotbalisti chodí na golf třeba, nebo tak něco? Plně takhle ne, no. V podstatě je tam buď ten bazén, to kolo, běh, anebo další fotbal, no. Třeba jako malý fotbal, nebo něco takového, ale nic jiného tam asi není. Jsi asi hodně disciplinovaný, co? Strava? No hele, strava, člověče, musím říct, dřív jsem si hlídal, než jsem právě dělal triatlon, tak jsem tak nějak na tu stravu hodně koukal. A teďka mám právě takový ten výdej, že za prvý strašně žeru, že fakt jako prostě furt mám hlad, obrovský porce, dva obědy denně, jako není problém. A čím víc mám toho tréninku, tak tím víc mám jako chutě na to si dát nějakou prasárnu, no. Takže teď už to moc nehlídám, ale jako nepřibírám naštěstí. Takže můžu si docela dovolit cokoliv v podstatě a mám zkušenost, že ta váha mi drží. Ale bojím se teda toho, kdyby se mi náhodou něco stalo, tak to by bylo krutý, to bych se musel hodně omezit, protože si myslím, že s touhle stravou by to bylo hodně rychlý. A jsi ten typ, co jí často, prostě třeba každý 2 hodiny, anebo naopak třeba máš přes den hodně těch tréninků, tak vlastně skoro jako nejíš a večer to pak doženeš. Snažím se jíst často, když to jde, když ten čas je, ale samozřejmě stane se, že ten čas není a že se ráno prostě naperu, co to jde, pak se dostaneš k jídlu někdy ve 2, tak to zas napereš, co to jde. To není úplně ideální, ale když to jde, tak jako často. No jaký na tohle ty máš názor, protože jako těch nutričních rad už je tolik a začínám se v tom hodně ztrácet. Vím, že dřív se říkalo každý 2 hodiny, že jo, teď chodili lidi s krabičkama. Zase jsem slyšel názor, že to vlastně nakonec jako není tak důležitý, že důležitý jsou jako kolik vlastně kalorií a jedno kdy. Jak tohle ty vnímáš? Hele, já jsem přes tu stravu takovej, vždycky jsem lidem říkal, ať jí ten člověk, ať se cítí dobře. Jako, já vím, že můžu fakt jíst cokoliv, můžu jíst prasárny a nepřiberu, ale i když prostě jim blbě, tak to třeba 3., 4. den, kdybych jet po sobě blbě, tak už to na sobě začnu cítit. Ne, že přibírám, ale takovej jsem jako unavený, těžký a není mi to příjemný. Takže vždycky tvrdím, jestli prostě tak, ať se cítíš dobře. Když prostě sníš 5 knedlíků každý den k obědu a budeš se cítit dobře, budeš vypadat dobře, tak je takhle, jako proč ne? Je to tvoje, jako když zároveň ti to nedělá dobře, tak prostě co ti vyhovuje. Mně osobně teda vyhovuje jíst jako pravidelně, no, dávat si, jak říkáš, každý 2 hodky třeba něco spolknout, ale záleží. Za mě ať každý, jak mu to, jak mu vyhovuje. A tenhle ten náročný program,
může vlastně narušit i taková rýmička. Jak ty to máš se zraněníma a nemocema? Držíš vlastně celý rok jak mašina? Nebo... No, musím říct, že se zraněníma to mám dobře. Člověče, nepamatuju si, naposled jsem jako nějaký sval, vůbec na to netrpím, zaplať pámbu. I když kolikrát teda fakt přesně po tom nějakým dalším koledu na trénink a říkám si, tyjo, mě tahají zaďáky nebo něco. Ale to mi teda drží. A docela mám asi silnou imunitu, protože nějaký větší nemoce dlouho jsem neměl. Jako teď nedávno jsem měl rýmičku, ale to je takový, že s tím člověk funguje, že to je příjemný, že jako párkrát se vysmrkáš, kejchneš, ale nic velkého, ale opravdu naposled mě zastavila asi korona, no. Když jsem měl, jakože... A to mě ani nebylo blbě, to mě zastavila, nebo zastavila, doma jsem šlapal jako na trenažeru, ale zastavila mě v tom, že jsem měl jako karanténu a nemohl jsem prostě ven, ale nebylo mi ani zlé, takže docela držím, v tomhle musím říct. Dáš nějaký tipy v tomhle směru? Já nevím, zobeš nějaký vitamíny, otužování, nějaké takové věci? Otužování nedělám, myslím si, že to je dobrá věc, ale to není moc pro mě. Já mám rád teplou vodu. Já prostě ve výhřivce jsem schopný strávit půl dne, takové se nerozpustím, ale myslím si, že to je dobrá věc, ale zobu vitamíny ráno, jim prostě jaký ty klasiky, omega 3, magnézia a zinek, kloubní výživu, teda jim od té doby, co jsem byl na té operaci s tím kolenem, vitamin D3, no a to je asi... To si myslím, že je tak všechno. Takže jako tyhle vitamíny, a jestli to je těma vitamínama, nedokážu. A až teda piju na lačno panáka Vincentky vždycky. Okay. A jestli to je tím, nedokážu říct, ale asi na tom něco bude. Fakt jako netrpím na nemoce a ani na zranění teda naštěstí. Co alkohol? No, musím říct, že nejsem ten typ, co by chodil pravidelně. V podstatě mockrát za rok jako ne. Ale když už jdu, tak jako jdu. Já totiž nemám rád takový to napůl. Mně se úplně to není, že by mi to nějak extra chutnalo, nejsem žádný pivař, takže to není, že bych si sednul, dal si 2-3 piva. Takže většinou to jsou takový ty zápisný rozlučky, nějaká svatba, něco. To je pár akcí za rok, tak to jdu a jdu jako naplno. Ale jako, že bych si šel sednout do hospody, dal si 3 piva a šel domů, to, nebo že bych si doma načal, to jsem v životě. Tím, že mi to nechutná, nebo nechutná, není to pro mě takový, že nepotřebuju to, takže jedině tady ty fotbalové akce a to, když už, tak už. No. No, tak už jsme dorazili na závěr. Ty podcasty posloucháš, si říkal, tak víš asi, co tě čeká. Vím. Tak doufám, že jsi připravený. Jsem. Mám dvě věci. První věc je, že bych chtěl jako vyzdvihnout celkově tu redakci toho Fotbalu Praha, protože mi přijde úplně skvělý, jak ten pražský fotbal je medializovaný. Je to fakt bomba. Jakože já ty stránky sleduju a všechny ty, tam máš těch přehled těch výsledků. Vlastně hned v pondělí se dozvíš i ty komentáře těch trenérů, dozvíš se prostě všechno. Každý čtvrtek ty sestřihy těch gólů, to je skvělý. Sleduju to, baví mě to. Tím, že ta komunita je malá a vlastně v té Praze se ty lidi znají, tak je super, že tam koukáš na lidi, který znáš, takže i o to víc tě to zajímá. Teďka vlastně jste zašli tady s tím podcastem, taky bomba, že se o těch lidech dozvíš i něco jiného. Takže to je první věc, co bych chtěl vyzdvihnout všechny lidi, kteří se kolem toho takhle motají, kteří na tom mají nějaký svý podíl, svý práce. No a druhá věc, co bych asi chtěl říct, že mi přijde teď poslední dobou, že bychom si měli tak jako víc vážit všichni toho, že máme možnost trénovat, hrát ty zápasy, hrát to před lidma, že jsme jako zdraví, protože když se podíváš kolem sebe, jak jsme se bavili třeba kousek za hranicema na Ukrajině, ta situace není vůbec hezká, když se podíváš, teďka bylo zemětřesení v Turecku, nedávno, vlastně 2 roky zpátky, nám tady zastavovala covid soutěže, zakázali nám trénovat, takže se na to jako docela rychle zapomnělo. Tak aby jsme si tak nějak všichni vážili toho, že to není jako samozřejmost a že můžeme prostě hrát, trénovat a hrát před lidma a tyhle ty věci. No. To je taková, krásný poselství. Takový na zamyšlení. Tak jo, tak já ti strašně moc děkuju. Taky děkuju. A to bude teda všechno. Tak díky moc. Díky. Ahoj. Díky.